Tak můžeš začít, kámo. Tak pozdrav. Ne, ne tak pozdrav. Ahoj. Řekni ahoj, tady malý Pedro. Ahoj tady malý Pedro. <laughs> Ahoj, my vás vítáme u novýho videa, který je tak trošku spontánní, protože paní Pedro aktuálně spí ponoční a děti jsou nemocní, respektuje Pidi Pedro, který se vedle kouká na požárníka sama. A já, protože se blíží Vánoce, tak jsem tak trošku do tady do malého Pedra trošku jako šil, že má hodně plišáků a hraček, ale jestli by nějaký nechtěl dát, a to on jako nechce dát, jo. Tak jsme vymysleli, nebo malý Pedro vymyslel tu věc pro nějaký děti, ještě abych to upřesnil. Tlačil jsem ho do to, aby prostě vzal nějaký plišáky a dáme nějakým dětem, který je tolik nemají, Tolik, tolik. Plišáků. A to se ti moc... Nelíbilo. Moc nelíbilo. A co si teda vymyslel za plán, tak to řekni ty. Že spolu... Že to spolu natočíme a pak jim to koupíme. Tak, že spolu natočíme to video, tím vyděláme nějaký korunky a ty korunky, který tady to video vydělá tak za to koupíme nějaký dárky dáme nějakým dětem. Ještě to nemám úplně promyšlení, komu, jak, jak to provedem. Důležitý, co je pro vás, nebo co je pro vás důležitý, je to, že pokud uh, se vám tady ten malýho Pedra nápad líbí, tak určitě tady to video na sdílejte, našerujte cokoliv, uh, volajkujte, ať to vidí co nejvíc lidí a prostě veškerý peníze, který tady to video vydělá, což teď v prosinci, Uh, neříkám, že to bude nějak jako extra hodně peněz, ale za teďkom v prosinci si myslím, že to bude asi nejvíc, co je teoreticky možné jako vydělat, protože prosinec jsou ty reklamy jako nejlepší, takže pokud budete chtít podpořit tady ten nápad, tak to nejmenší, co můžete udělat, je to sdílnout, volajkovat, já nevím, komentovat cokoliv a já pak třeba za týden po vydání tady toho videa se podívám, kolik vydělalo a ty peníze vezmem a půjdeme něco koupit těm dětem a nějaké dáme, buď nějaký nemocnice nebo něco takového a řekli jsme si, že aby to nebylo jenom, jenom tak, takže Malý Pedro si tady založil svět, ten se teda jmenuje pro děti, on už tady má ještě jeden, malej Pedro, ale ten, ten nebude ten herní. Budeme hrát tady ten, kde máme ty pejsky, těch 12 pejsků. Hmm. Jo? Hele, tady, ono je to rytma, ajajaj, tak počkej, my tady máme kreativ, takže já tam dám den. No, Co? já jsem tady chtěl vidět ty příšery. Ty jsi chtěl vidět příšery? No, jestli tam teda jsou. Aha, no tak sleduj. To ne, se nevím, jestli teda bude líbit. Tak koukej. Podívej těch psů, co tady máme. To jsou mimochodem, tady ten sít není žádný jako vytvořený. To jsme prostě založili novou hru. A takhle jsme se spawnuli, hele, tamhle na střeše. A to musíme zabít. A tamhle další. Ty krása, a oni už tamhle jdou na ty ale ty, to se mi nelíbí. Na psy? Ne, oni jdou na ty lidi tady. Podívej, oni na ně útočí tady ty zlobiví. To je musíme zabít. Vidíš to? Rychle, no. počkej, já rychle, já ho rychle musím zachránit. Tak. Jdi Nech je. Jdi. Tak, jeden, jeden pryč, tady ty zlobí creepery taky, ty dáme do vody, tak nezloběj, ty zlobí ve vodě, jo. tak ještě tady toho, jo, zlobivý, ty... šup, a máš to, tady máš, a máš to, tak, a je to, a pojď ještě, tak, ať tě pokousají delfíny, ať tě pokousají ty delfíny, veď, to je pravda vlastně, tak můžeme je dát pokousat delfínům, chceš, jo, tak koukej, koukej, tak to chci vidět, tak to sleduju, tak to sleduju. To bude a to šmrkout. ty chceš taky vidět? Počkej, už... to takhle, nebo nekude. Hele. No, a jsou tím. tam dva. A teďka je no, nie, ne, pokoušou. No, oni je nepokoušou. Když? To bych koukal, kdyby je pokousal teda. Jo, já taky. To bych teda pěkně koukal. A ale... se to tam zařídit. Co? To můžu... nejde, ale my můžeme takhle zlobivý, zlobivou takhle, takhle z toho mečem. A bude to bolet. No to je jasný, že to bude jak červená úplně. Budou krvácet. No, no budou krvácet, no. No, to je teda co. Hele, a tady to jsou pánové, kteří tady žijou v těch baráčcích, podívej. Hmm. Měli bychom to trošku doopravit tady, koupit tady je díra třeba. Můžeme. Můžeme jim to vylepšit tady, chceš? Uděláme jim to, Idi tajný vchod. Tajný vchod bys chtěl udělat. Ale tady bych to rozhodně vylepšil nějak líp. Můžeme tady upravit tu vesničku, to je docela dobrý nápad. Nebo já bych, co bych chtěl? No. Já bych tam chtěl udělat tajnou chodbu. Tajnou chodbu, jo. No. Proč? Já si tě nemůžu. No, můžeme udělat cokoliv. Já Vždyť chci? jsem ti to už říkal, že tady v tom Minecraftu můžeš dělat úplně všechno. No a já chci tajnou chodbu. Ale já bych jim to první ale hezky vylepšil, tu No a pak tam uděláme tu tajnou chodbu. No můžeme pak udělat tajnou chodbu, okay. to je jasné. To jsem řekl, že jo. To uděláme. Takže tady máme nějakou tu. Tady to bych takhle odkopnul. Ať tady máme přístup k té. Tý... Ale to bude pro ty zloděje, že oni půjdou tady do a bude to tak. No. Tít... Na ty vodě a pak volně píru akorát do vody. Aha. A podle mě je tam pokusají delfíni. Pokusají tam delfíni, myslíš, jo? Jo. A jsi si jistý, nebo si nejsi jistý? Já jsem si, já jsem moc nejsem jistý, ale zkusím. <laughs> no tak jo, dobře, ale a líbí se ti, jak to tady stavím? Jo. Takhle, je to takhle dobrý? Jo. OK. Takhle. Musíme tu vesničku jako zabezpečit, jo. Hele, tady to jo. uděláme takhle. Tady dal nějaký takhle jako kraje, i když tady to asi není nutný. Možná to dáme jenom takhle, ať to vypadá jako trošku reálnější takhle. Tak tady to ještě takhle skopnem, tak to. Tak, co ty na to? Dobrý. Je to dobrý. Musíme ještě upravit, hele, tady je to ještě takový divný. No tady to je určitě divný. Tady to musíme ještě vylepšit, veď tady dáme takhle kameny. Tady dáme kamen, tady bych to nechal takhle. Vydlážděný klidně. Co ty na to? Jo. Ja. Tady to necháme takhle vydlážděný okolo. Jo, ale jednu díru tam nech na tu tajnou chodbu, aby to vedlo do ty vody, že jo. To máš pravdu asi, no. Jednu díru na tajnou chodbu bychom měli nechat. Tady takhle uděláme tohle. Stožáry. Tak on si to, to vylepší. Hele, to je docela hezký svět, tohle se mi začíná líbit a baví mi to. Musím říct, lidi, jestli vás to baví, tak uh, budu rád za nějaký komentář případně, protože tady to je fakt hezký sít. A jenom takhle jako vylepšit tu, Vesničku možná není tak blbý nápad úplně. Co ty na to, Pindio? Já. Ja. Tady takhle. Ještě tajnou chodbu. Ale teď bych udělal tohle s dovolením. Koukej. Tajnou chodbu neboj. Všechno tady. Šup. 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 Tady to trošku odfláknu, ale to nevadí. Takhle. Takhle. Šup. Co ty na to? Dobře. A my tím tady... i zvětšujeme tu vesničku. No jasně, my ji zvětšujeme takhle. Tady bych udělal, ale už jde Pidi Pedro. Pidi... Už jde Pidi No, neříkám mu Pidiusek. Kam a... jdeš, Bobíku? Co? Ty nemáš už pití? Ale ten tam byl zavřený, teď jsme ho u to, byl tam uvězněný. Tak my to jenom do natočíme a uděláme vodu, jo, Bobíno, jo? My jsme ho zachránili. Chceš se dívat ještě na požárníka sama? Tak běž, běž se dělal na požárníka. Požárníku. Už je na požárníko, je zase tak. Hele, tady. Ještě doděláme tady tu cestičku, jenom takhle. Tady nějaký základ takhle můžeme upravit, to je docela hezký, ne? Jo. Co ty na to, líbí se ti to? Jo. Tak tady vede takhle cestička až do baráku sem. Jde, tady bych mu už dával ty. A tady mu chybí dveře, hele, tak ty můžeme ještě vylepšit, že mu tam dáme dveře. Tady, hele, šup. A bude tady mít dveře. Tak, Tady ještě musíme udělat v lesem, tady do kostela, to bude pěkně těžký. Tady budeme muset udělat takhle. To je takový základ, který musíme upravit tady. Tady to je prostě špatně, špatně nastavený a my to musíme vylepšit takhle. Chápeš? Jo. Takhle. A postavíme si tam dům. No, Te... můžeme si tady pak postavit. Jo, jasný, když jen. je to poušť, tak je tam teplo. No jasně, to je pravda. V pouště je vždycky teplo. To máš pravdu. Jenomže je tam, když je tam zima, tak nesněží. Jenom. Jo, jak to? No. Pouští nesněží, jo, nikdy. No, nikdy. Fakt, jo. Jsi nevím. jistý? jsem. Opravdu jistý? Ty to víš? Na 100%? Jo. Myslíš, že to vím? Jo. Ale tady bych to možná udělal výjimečně takhle. A dal bych tady. Možná tady by byly hezký schůdky dolů, ne? No. Co ty na to? Jo. Ty by mohly být dřevěný, klidně. Tady schůdky. Co dáme tam schody? Je to dobrý nápad? Cihlový. Na cihlový bys chtěl. No. Jaký? Ty úplně jako cihlový tady ty? No. Tady ty, jo. Dobře. Ty by byly dobrý. Dobře. Tak a pak ještě jedny schůdky jako můž, A pak tam dáme ještě můstek. Můstek, jo? No. Ale já bych udělal tohle. Takhle, jenom jako základ. Jenom ať tam můžu prostě chodit. A tady bych dal možná nějaký to... Koukej. Tady bych možná dal jenom takhle, ať tam nespadnou. Co ty na to? Tak jo. Je to dobrý plán, nebo yeah. dobrý. Jo, a tady možná bych dal taky, hele. Tady bych dal možná taky takhle... S kamení, a tady nespadnou dolů nikam. To přijde jako dobrý nápad. Co ty na to? Jo. Takhle, takhle. Jenom bych už udělal tu pásť. Tu pást, jo, tak jdeme na tu pást, dalé. Tak tady to takhle uděláme. Je to hotový, to je nějaký začátek. Nejdi v díru a musí to být do vody. Co tam dělá ten bobíno? Veď? Hle, tady můžou všude chodit. Tady všude můžou chodit, tady můžou nahoru, tak je to hotový. Tady můžeme ještě dodělat ty dveře. Někde, kde chybí, tady chybí dveře. A ty domy? Tak. Tady chybí dveře. Tady jsou dveře. Tady to ještě doděláme takhle, ať to, ať to vypadá takhle trošku hezčí. Ono to teda takhle má být, ale já to dodělám takhle. Mně se to líbí takhle víc. Tak. Tady máme dveře, co je tady. Tady všude jsou už dveře, jo. Tady je to trošku divný dům, ale dobře. Tak jo, máme to nějakým způsobem upravený, hele, tu vesničku, jo? A teď chceš udělat nějakou pást, jo? Teda. Jo, že to musí alovat do vody. Počkej, jakože on půjde a spadne do vody, jo, někdo? Ne, živo, tam bude díra. No. A ona bude třeba tak lanst a pak, až bude to ve vodě, to takhle zabočí, až to bude ve hloubce. Až to tam bude ve vodě, tak to tam bude končit ve vodě. Okay. A on tam ale musí spadnout. Můžu ti něco ukázat? Jo. Tak sleduje. Takhle bychom mohli udělat tu pást. Tu A tady spadne. To je ještě net. Spadne tam? Já vím, ale to je. Tady je hloubka už. To jo, ale já jsem myslel, že to bude v podzemí, aby to. To bych hned poznal. Že je tam pást? No, že by tam viděl tu vodu. Aha, ale Mne... to by neviděl, abych to vylepšil, koukej. Nebo jak chceš, no. Já nevím, jak to udělat v podzemí, to úplně nedochází. Že to, vždyť víš, jak to, že to se tam prokopáš. No, tady jo, někde třeba. Jo, a pak jdeš do, a pak, a pak tam, protože musíš. Tady jo. Tam, víš, kde je ještě voda. Tady jo. No tak. Takhle. Tak, jo. Jakože takhle spadne do té pastě, jo. Jo, to je dobrá past. Dobře, tak jo, uděláme to takhle, koukej. Koukej se. Víš, jak to udělám? Tam, když dáš takovýhle speciální dvířka, tak oni tam spadnou. Koukej. Takhle když je tam dám, tak tam někdo spadne. Někdo tam fakt spadne. Chceš to vidět? Jo. Ja. Tak koukej. Sleduj to. Okay. Tím to završíme. Koukej. Sleduj, sleduj. Počkej. ano. no. no, no. Uh, game mode. Game mode. Tady. Survival. Koukej, jde na mě. Okay. Podívej se na něj. Bla, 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 On se tam topí? Koukej. Že, je, bla, že bla, se bla, tam bla, bla. A on se tam topí? Ne, on se tam netopí, on tam je měl očino. Ho, Viděl jsi to? Jo, ale, teďka, ale já jsem co tak, že on, že to povede tam, víš? Dělám ještě jedno. Počkej, že to povede do toho, do té vody, jo? Do té, tam a, a, vyjde to tam v ty hloubce na té druhý, víš? Dobře, ok. Půlce, kde je voda. Tak to jsem to myslel, Dobře, týpast. dobře. Jakože to tady vyjede sem tím směrem, jo? Ne, jo? ne, na druhou stranu, dobře. To bude těžký docela, ti musím říct. Ještě teda. je zabi. Nejdřív. No to nemusím. Nechceš čůrat, ne, nic. No. Už to skončilo, tak já už jdu, jo? Já už jdu. Tak počkej, uděláme rychle tady to. Ale uděláme to třeba takhle. Půjde to. No to je špatný. Proč? Protože voně by byl. No takhle, to je dobrý. Jejdo. To se, to se udělal špatně. Ono to peníze moc nepůjde takhle. Ale oni tam můžou se uvíznout. No můžou, tady vždycky uvíznout. Prostě já nevím, jak tohle to vyloženě vyřešit. A ještě si musíme najít no. ty pravý manžela. No to je pravda. Tak který to budou ty manžele praví? Mm. Růžovka a bílásek? Ne. Nebo růžovka a černásek? Jo. Takže růžovka a černásek. Oh. Co děláš? Oh. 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 Oh, je to malý štěhátko. Je dobrý? Já. Je vtipný. Je hustý, co? Pojď, poběží za mnou. To <laughs> Co dělá? Tak pojď. Jak se budeme jmenovat tady to štěňátko? I to musíme vymyslet, když tak do příště. Jo. Tak se rozlužil, už to stačí, už to ukončíme dneska. Tak děkujeme za zlínutí, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, budeme za to mega moc rádi. A snad třeba díky tomu uděláme nějaký trošku dobrý skutek, veď? Jo. Ja. Tak jo, tak ahoj.